Moderní gymnastika má již v Břeclavi svou tradici a vychovává spoustu malých, mladších i starších moderních gymnastek. Jsou zárukou kvalitní reprezentace města Břeclavy. Měli jsme to štěstí být přítomni na finále Českomoravského poháru, které pořádal právě Sportovní klub moderní gymnastiky Břeclav. Srdcem oddílu je předsedkyně paní Soňa Harťanská. Klub funguje již skoro 30 let, ale pod mým vedením ve své podstatě od roku 20 let je to letos, již to bylo v říjnu. Musím říct, že prostě se tam angažuje celá naše rodina. Jestli jste si všimli, tak všechny ty 3, které stály se mnou u stupínku, jsou moje 3 dcery a bez nich by to vůbec nemohlo být. Jsou to trenérky, choreografky a ve své podstatě duše toho oddílu. My už se teď orientujeme na závodní program, protože kroužek už jsme neutáhli, když jsme ho dřív dělali. Máme zhruba 40 gymnastek, které ve své podstatě všechny jsou teď momentálně zapojené ve společných skladbách, které dnes vyvrcholily tímto závodem. A to znamená, můžeme ještě upřesnit věk, v jakém věku třeba děvčata u vás soutěží? Soutěží již ročník narození 2020-2019, tedy 4- a 5leté holčičky jsou nejmladší holčičky, které již závodily v této sezóně a nejstarší jsou 2006. Kde máte v Břeclavi zázemí? Trénujeme ve 2 tělocvičnách, a to na základní škole kapitána Nálepky v Charvatské Nové Vsi a na základní škole na Valtické. Můžete zmínit nějaké vaše největší úspěchy? Každý rok dosahujeme nějakých nejlepších výsledků. Třeba v loňském nebo letošním jaře jsme v první desítce na mistrovství republiky v jednotlivkyních kombinovaném programu v první kategorii měli 8 závodnic v první desítce. A my jsme nyní na finále Českomoravského poháru, kde jste právě v kategorii 0B mohli vidět reprezentantky SKMG Břeclav ve skladbě s názvem Dortíci. Děvčata v tomto posledním závodu získala 3. místo. Co je to za závod Českomoravský pohár? Českomoravský pohár je seriál závodů, který má každý rok jiný počet kol. Letos to bylo 10 kol a do celkového poháru se započítávají 3 nejlepší výsledky. Takže dnes tady proběhl jednak poslední závod Českomoravského poháru a došlo právě k vyhlášení celkového vítěze nebo celkových vítězů Českomoravského poháru společných skladeb. V kategorii 0A zaznamenal klub obrovský úspěch, kdy skladba s názvem Kovbojky jednak vyhrála poslední závod a děvčata se tak staly i celkovými vítězkami Českomoravského poháru. Ocenění předával samozřejmě také místostarosta města Břeclavy pan Milan Klim. Jaké jsou teď vaše pocity, protože teď momentálně proběhlo i to vyhlášení a vlastně ukončení tady té sezóny, takže jakou máte z toho radost? No, jsme šťastné, jako už když ve své podstatě na prvním závodě vyhráli oparník proti ostatním skladbám, tak jsme tak tušili, že by ta sezóna mohla dopadnout dobře, dopadla výborně a prostě příští rok je ostaršíme o rok až o 2 a půjdou do obručí, protože v Beznáčiní už bychom asi neměli kam sáhnout nebo neměli je kam posunout a s těmi obručemi to bude zase výzva. I když tam budou nejmladší, uděláme to. Samozřejmě nám nedalo malé kovbojky Ellen, Danču, Julču, Týnku, Verču a Verču vyspovídat. Děvčata, vy jste vyhráli dneska a jste také vítězové Českomoravského poháru, takže jaká ta sezóna byla a jaké máte teď pocity? No já jsem ráda, že jsme vyhráli ten pohár. Jaký jste tým?
No, my třeba, když jezdíme někam, když jsme byli v Mariánských Lázních, tak jsme se tam spolu jakože procházeli tak. Takže jste třeba i dobré kamarádky. Jo. Jaká je to zodpovědnost, když takhle držíte svoji kamarádku nad hlavou? No, jako musí nám hodně věřit a my ji musíme pevně držet. U každého sportu je velmi důležitá podpora rodičů. Rodiče se také zapojili do náročných příprav haly, oplachtování a v hale trávili v podstatě celou noc před závodem. Jak náročné je mít dítě v závodním týmu? Je to náročné převážně časově samozřejmě, tréninky 3krát týdně, převážení na tréninky, závody, chystání. My máme teda tým, kdy ráno musí všechny děvčata už být na značkách, v šatnách načesané, takže ráno se stává v 5 hodin, češe se vlasy, připraví se, nageluje se a jedeme na závod. Musím říct, že jsme tady skvělý tým maminek. Hlavně tady těch kovbojek jsme takové, že jsme si my ženy sedli, ty holky si taky sedly. Tudíž to takhle vypadá, že si myslím, že to zvládáme i co se týče logisticky, i po všech stránkách a jsem ráda tady za to, že jsme vytvořili nějaký tým i zázemí maminek, které dokáží vytvořit tady to, co vidíte vlastně teď kolem nás. On se fait la cour, puis on se fait du sale. Je pensais pour demain, je pensais plus qu'à ma gueule. Tu m'as mis le feu pour me laisser tout seul. Comment tu fais pour faire comme si on se connaissait pas, on s'était rien promis. Comment tu fais, moi j'y arrive pas. Quand je ferme les yeux, ouais, c'est toi que je vois, c'est toi que je vois. Co v současné době nejvíce moderní gymnastiku v Břeclavi trápí a komu je třeba ještě poděkovat? Trápí nás finance, to je jasné, protože my můžeme trénovat jenom vevnitř, to znamená, my každou hodinu zaplatíme. Takže my dostaneme dotace od města, ale my je vlastně vrátíme v nájmu, protože opravdu ten nájem my trénujeme 4krát týdně zhruba po 3 hodinách, tudíž je to x hodin a ta sazba hodinová je vysoká, to víme všichni v těch tělocvičnách, takže tohle nás trápí a trápí nás právě to, že nemáme kde pořádat tady ty vrcholné závody v Břeclavi, protože nesplňují normy. Jak to máte se sponzory? Největším sponzorem je město Břeclav, které nám dává opravdu kolem těch 200 000 na rok, což, jak už jsem říkala, my nutně potřebujeme. Národní sportovní agentura samozřejmě je taky velmi velký sponzor náš. Potřebovali bychom další sponzory, takže hlaste se, oslovuju neustále, třeba Fosfu jsem už oslovila asi 2krát, ale zatím prostě asi jsme se nedostali do pořadníku. Takže opravdu a rodiče. Bez rodičů, to je další věc, bez rodičů by to vůbec nešlo. Hej, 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 kovbojky jsou ne!